Dobré ráno, já se vám jdu pochlubit s náramkama, který jsem si udělala. S tímhle jsem spokojená, to je ten převlečený od Lucky bílý, tam nešlo nic kazit. Tyhle dva jsou taky moc fajn. Ahoj, Montíku, ty jsi přišel za mnou, tak já to ještě dopovím, jo? No a jenom tenhle ten se mi, myslím, nepovedl rozdělat a udělám ho úplně jinak. Montík tady do mě strká. Tam se mi nelíbí ty srdíčka, co jsem tam dala, ty placatý a nedrží to tvar. Že jo, Montíku, řekni, že to tak je. A jak jsi se vyspinkal, chlape? Jak jsi se vyspinkal? No. Jo, Montík mi tady dal pacičku. Asi řekl, že se vyspinkal hezky. No, tak já jdu předělat ten náramek. Nestrkej do mě, chlape. Co ty chceš? Ty chceš ven. Tak já jdu pustit ještě Montíka ven. Tak tady je nakonec převlečený. A teď s tímto už jsem spokojená. Tak mám 4 nový náramky, teda jeden jenom převlečený a 3 nový náramky, něco do růžova, sice jenom tak decentně, ale to mi stačí. Nahrávám vám další vlog, opět v kavárně a dneska si k tomu dávám aperol špic. Já už mám vybitý noťas, tak jsem se zbalila a čekám před kavárnou na holky v parku. Oni jedou z plovárny, kam chodí denně plavat, šikulejny. Mám dneska na sobě černý tričko, který jsem si tady před rokem koupila v sekáči. A víte, jaká je výhoda nákupu v sekáči? Že i po roce je jako nový, protože byl vyzkoušený a snáší praní úplně na jedničku s hvězdičkou. Má na sobě takový malůvky a ty vypadá jako úplně svěže. Pak mám tu růžovou sukni z Vinty, šperk od Čárky Roji a ty moje nový korálky. Teda náramky. Zbytek osazenstva doma změnil vilu v kadeřnický salon. A podívejte se, jak se vybavili. Lada se prostě nezdá. Lada má všecko. Já, ten je pěkný. Dneska od Ladušky plátky sojový v omáčce s rýží. Vyjde jídel, to jak školní jídelna. Paní kuchařko. Tak a jdeme na to. Odpoledne se chystáme na výlet do Oder, ale ještě předtím kafíčko a malá svačinka. A dívněte, tuhle tu úplně krásně červenou marmeládu přivezla Irenka, která ji dělala z úplně čerstvých domácích jahod bez přidání úplně ničeho. Takže jí věřte, že tohle červení jsou jenom jahody. Irenko, děkujem. Jsme přijeli do města Odry u Odry a chceme jít nějakému prameni, ale teď se ještě trošku projdeme městečko a já chci jít tam do lékárny, protože jsem doma zapomněla náplast na tu henu. Tak my jdeme se podívat do zámeckého parku. Sice sem vejdete a hned vidíte takovouhle nějakou velkou starou jednotu, ale snad to někde tady projdeme a najdeme chládek. Dívněte, to je platan. To je teda strom. Kus. Jako možná se to nezdá, ale podívejte v porovnání s Ivou a ty je taky kus. Tak tohle je větší kus. Tak pokus o to tenhle ten obřík obejmout. Já jsem teda odešla, ale i když jsem tam byla, tak nám ještě jeden člověk chyběl. Takže pokud je vás 5, zkuste si ho obejmout. My to neobejmuli. Tak jestli něco mají od hezkýho, tak stejně krásný park u centra. Třeba i tady najdeme nějakou kavárničku zámeckou. Odry určitě nejsou městečko na celodenní výlet, ale my teď jedeme ke Spálovskému mlýnu a měli bychom jít k nějakému prameni, tak snad to bude taky pěkný.
Když zaparkujete u občerstvení pod skalou, kde je velký parkoviště a přejdete mostem přes Odru, tak hnedka kousíček zatím uvidíte kamenný oltář vytesaný do skály, který vznikl podle pověsti na památku zázračného uzdravení zraněného vojáka z doby 30leté války. Součástí oltáře je soška Panny Marie, která vystřídala původní obraz. Poutnímu místu patří také kamenná kruhová nádržka na vodu, vytékající ze jeskyně. Nádržka údajně pochází ze spálovského kostela, kde sloužila jako křtitelnice. Voda je velice lahodná a určitě si ji ochutnejte na místě. Pokud nemáte vlastní hrnečky jako my, tak tam jsou i na půjčení a můžete si ji načerpat i domů nebo na cestu zpátky. Místu se také často říká Maria Stein, ale spíš to najdete jako poutní místo Panny Marie ve skále. Sem k paní Marii ve skále posouvám kamínek, který jsem dostala. Myslím, že zase může plout dál a roznášet něco hezkýho. Takže děkuju. Je tady. Tak my opouštíme pramen panenky Marie ve skále, Maria Stein. Doufám, že to říkám dobře. A jedeme zpátky do Opavy. A jestli tady budete někde poblíž, stavte se. Říkám, že uzdraví všechny, ale třeba i mě. My objevili, že kousek od Actionu, který je tamhle na konci té řady, je ještě jeden obchod, kam fakt nechoďte, pokud nechcete utrácet peníze. Jmenuje se Teddy a já jsem vám tam udělala takový malý průlet, tak uvidíte, co tam mají. Ale opravdu, já jsem teď velice ráda, že jsem tady s mini kufříkem a nic jsem tady skoro neutratila. Jenom jedny ubrousky pro Áňu, abych ji naučila ubrouskovku, hned vám ji ukážu. Thank you.
Vítkem. A tady vidíte mořské panny v Opavě. Tak. Kloutře máme v Slovácku. Jedna krásnější než druhá. To Opava nezažila. Zítra bude bývat. Ráno. Vlastně spíš dobré dopoledne. Já jsem zase v kavárně obecního domu v Opavě a jak jsem říkala, mohli jste sem za mnou přijít a přijela jsem za mnou Věrka a teď jsem to zapomněla. Hanka. A Hanka. A já jim moc děkuju, protože to bylo příjemné, než jsem říkala, budu tady úplně sama. Vidíte? Nejsem. Nazdár, ahoj. A mé dvě skvělé věrné sledovatelky vystřídali moje kamarádky, takže my teď si posedíme chvilku na terase a pak se teprve půjdeme podívat do Opavy. Já se těším. Těším se, že vám z Opavy nahraju něco a pak tomu ještě přidám nějaký milej komentář, abyste věděli, že v Opavě je fakt skvěl. Škoda, že už zítra musím. Dneska naposledy jsem tady vlogovala z kavárny obecního domu. Je to tady fakt krásný, internet mají rychlej, takže kdo budete potřebovat, zajděte. Vrátili jsme se z centra Opavy a i tam mají sekáče a zkuste je projít, protože já se přiznám, já jsem vám natáčela tu slavnou reportáž o Opavě a nějak jsem to podcenila a nešla jsem, ale holky umějí hledat. A já vám teď tady vedla promítnu šaty, který si koupila Lada. Jsou dokonalý za 250 Kč. Plisé se teď nosí. Ty průhlednosti, všimněte si těch průhledností a ty nestejnoměrné délky. Tak za kolik myslíte, že byste sehnali úplně nový? A tady máte ještě ověření, že už jsou vypraný, nerozpadly se a jsou skvělý. Takže dávám palec nahoru za udržitelnou módu. A když už mluvím o udržitelné módě, tak vám chci říct, že paní Věra, se kterou jsem se dneska setkala v kavárně, má dceru, 26 let tuším, a ta má v Ostravě, vystudovala módní návrhářství a má v Ostravě obchod, který se jmenuje Pohel úhledu. Doufám, že to říkám dobře. Pohel úhledu, mám pocit, že jo. A ta se zaměřuje na to, že schání šaty z druhé ruky nebo oblečení z druhé ruky a dodělává ho, přešívá ho a dělá z toho modely, tak prosím vás, koukněte na její Instagram, já vám dolů do článku dám odkaz, protože já ráda podporuji mladí lidi, kteří dělají něco dobře a se zapálením. A to dcera paní Věry určitě dělá. Tady ještě vidíte, jaký improvizovaný držák na mobil si umím udělat. Prostě není důležitý mít všechno. Je důležitý si umět poradit za každý situace. A tenhle sušák na prádlo byl úplně skvělý držák. Jak na šířku, tak na výšku. Záleželo jenom, jak jste použili kolíčky. Dneska oběd chystá Monča a moc se na to těšíme, protože to je celý takový tajemn. Tady už se to chystá, no je to nádherný, už je to vegan pohled, verze. Vegan verze musaky a já se fakt na ní těším, protože to vypadá nádherně. Asistované vytrhávání obočí, Pontík to musí zkontrolovat. Montíku, je to v pořádku? No, ano, jo, řekl ano. Jo. Monty má prostě tady velký fanklub. Jo, jo. No jasně, Monty. On je takový, pokud si to tak užívá, ty ženy. Jo, pacenku. Ke mně chodí budit a vždycky takhle na mě ten čumáček a pacenku. Ty, láska, láska, je. Yeah. Moc je zavírá. No jo, to už je. Už je to tady, bříško ukázat a pořádně masáž prodrbat. Ježíšku, ještě tam strká ten šumák. To je láska. Každou si tady motá kolem ocásku nebo tlapičky. No, řekni. A nakonec na bříško. Jo, pacička, správně. Kirenka tady vzorně připravuje podklady, kamínky, aby jsme nějaký mohli namalovat. Lakti tu nechám, Irenko, pojď tomu se tu dolakovat. Tak tady jsou moje nové náramky. Úplně ten první, to je ten převlečený od Lucky Bílý. Ten druhý mi dneska přinesla jako dárek Hanka na to naše setkání.
No a ty další čtyři jsem si tady udělala. Tady ten je zase na jedné straně Simon a na druhý Anna. Tak mám velkou radost a ještě větší radost mám z toho, že mě Šárka naučila dělat reelsy na Instagram. Je to takový zábavný točení videí, stříhání rovnou v tom mobilu a je to jednoduchý, intuitivní. A dokonce jsem tam našla tu svoji oblíbenou muziku Eternal Garden. Tak já vám to tady takhle vedle pustím. Tak toto jsou moje první reelsy. Co to znamená přesně, nevím, ale udělala jsem to. Saka je hotová a Monča jí moc krásně řízla na 8 dílků, to je úplně přesný počet. Tak tady je ten hotový výsledek musaka od Monči ze Slovenska, už je, na ní mám hroznou chuť, podívejte se, jak je krásná. Jo? I asistentka Irenka mi takhle nádherně otáčí, aby se to viděli ze všech stran. Tak dobrou chuť. Irenka už se nám tady pustila do malování kamínku těma fixama, co jsme koupili v Actionu. A chválí si je, protože z jedné strany mají štěteček a z druhý hrot a jde to moc hezky. Šikulka. Další bod programu malování henou. Mám tady levandulovou, nejdřív to zkusím na holkách a pak poprosím holky, aby mi namalovali moji pleš. Taková holčičí pohoda na zahradě. Moje první na mou vlastní paži přenosem dělala pomocí igelitu a fixy a pak jsem si to dozahustila. Ale jsem spokojená. Tak to jenom teď si to nezedří, až to uschne, zadila do obvazu, protože jsem nechala doma tu náplast. No a potom mi holky namalují něco podobného na hlavu. Už mám namalovanou, no a na hlavu se půjde za chvilku. A jsem zvědavá, ale holky jsou hrozně šikovní. Je krásný Šáry, jsi první šikovná. Ty božské! My začínáme malovat. Laduška už si kornoutek odstřikuje. Já to mám, to asi není vidět, červenou fixou otisklý a teď už budu mlčet a nic nebudu říkat a zavřu oči. A nemám se hejbat. Největší úskalí této procedury je to, že se nesmíte smát. K úspěšnému provedení mandaly je potřeba inspirace. A jak jinak, než dobrým mokem. Už můžeš pít, já čekám, až se napiješ. Dečku, to výborné. Jako hodně improvizuje. Já nevím, jestli to je jako dobrá chvíle to teď točit, jo? Ne, v pohodě. Improvizace je povolená.
Tak holky mi nakonec namalovali mandalu na hlavu, vystřídali se skoro všechny na mě. Teď je to hnědý, zítra to bude oranžový a pak to zase bude hnědnout. A je to fakt hezký, taková památka od kamarádek. A na noc si teď na to navážu šáteček, aby jsem si to neodřel, až to mohlo působit. Tak hena je na hlavě zakrytá a na ruce zavázaná. Tak snad to do rána se mnou vydržej. No a my už ráno jedeme se Šárkou domů, protože já mám zítra chemošku. A taky jeden den nevyjde vlog, protože to prostě nestíhám, ale snad to tady bez toho jste přežili. A já vám za to udělám bonusový vlog o Opavě úplně samostatně. Dobré ráno, poslední z Opavy, bohužel, já si tady dělám svačinku na cestu, protože vyrážíme teď v 9 a pojedeme hodně dlouho. Šárka mě zase hodí do Prahy na hlavák a pak já zase vlakem. No a odjíždíme, protože já mám zítra chemo a Šárka natáčí. Takže tak, má to trošku veselější ona, ale já myslím, že to bude v pohodě. No a dneska ráno teda vlog nebude, protože zastavovat někde na Wi-Fi je složitý. Tak jsem si to sloupala, natřela olejem, dneska je to oranžový a mělo by to tmavnout. Sama jsem zvědavá. Fakt to bylo moje první malování henu. Koukejte, Irence, jak to krásně chytlo. A i když to vlastně tu henu měla na sobě fakt chvíli, protože to omylem namočila, tak asi záleží i na pigmentu kůže. Super. Jdeme skoro symbolický, že když jsme do Opavy jeli, tak bylo takhle ošklivě. A když z Opavy odjíždíme, je taky ošklivě. A celou dobu v Opavě bylo krásně. Nám přálo a je to takový vtipný, že nám teď není aspoň líto, že jdeme domů. I když bylo trošku třeba, no, ale to teda musí. V Praze na hlavním nádraží jsem využila čekárnu a napadlo mě, že vlastně hodně lidí to vůbec neví, že to tady existuje. Oni to sice nazývají lunch, nebo tak nějak anglicky, ale je to prostě taková čekárna, salónek. A jenom pro vaši informaci, můžete tam buď splatnou jízdenku pro první třídu, nebo splatnou jízdenkou pro druhou třídu a s místenkou na rychlík. Já jsem teda měla druhou třídu a měla jsem místenku na Jižní Express. Taky tam můžete se zákaznickou aplikací In100, tomu vůbec nerozumím, ale nějak to vy budete vědět, nebo In Business na InKartě. Pak tam můžete s dětmi do 10 let těhotnými ženami a cestující s platným průkazem ZTP a ZTTP. No a můžete to využít nejdříve 2 hodiny před začátkem platnosti jízdního dokladu. A tady v Praze je to vlastně vedle pokladen, tam, kde si kupujete jízdenky, můžete si tam udělat zdarma kávu, nalít vodu, udělat čaj, je tam Wi-Fi, jsou tam zásuvky a je tam klid a ticho a teplo i v zimě a v létě klimatizace. Takže určitě výhodný, já jsem si tam počkala 30 minut, než mi jel rychlík. Jsem doma, kytičky to přežily, teda i díky mý sousedce, vidíte, blahokeř pořád kvete a na balkóně. No tady jsou ještě pozůstatky špína z toho, když jsem ujížděla, ale i tady Pavla zalila, takže jahůdky kvetou hrozně moc. A už jsou tam i maličký tady, vidíte? A tady už je zase jahůdka na mě čeká. Pak sídám. A rajčátka taky vypadají dobře. Budu já se muset vyštípat, ale kvetou. No, super. Tak jsem ráda. Zase doma. I když to bylo úžasný. No ještě přemýšlím, jestli zajdu do hospůdky si zahrát, ale jsem docela unavená, tak vlak měl zpoždění, ale jinak to bylo fajn, tak nevím, jdu si dát večeři. A pak to promyslím. Nakonec jsem nikam nešla, usnula jsem jako špalek, přece jenom byli jsme na cestě hodně dlouho. A teď tady loupu jako perníček, Jiníček loupal perníček tu henu z hlavy. A takhle to vypadá, takhle to ze mě padá. Jo, už to mám skoro dole a to, co zbylo, vezmu olejíčkem na tom, tady na tý. Už jsem trošku začala. A teď to bude takový jako světle oranžový a ono to bude tmavnout. No a v době, kdy vlastně vy tady posloucháte ten vlog, tak já už jsem v nemocnici, kape mi 4. dávka. Tak vlastně už
jsem za půlkou, hodně, no, tak ještě dvě. No a já vám za ten den, kdy vlastně kape dávka, kdy už to znáte a znovu vám točit nemocnici a to zařízení, to už vám nebudu, tak vám sestříhám naši procházku Opavou, aby jsem Opavě taky dala samostatný vlog a mohli jste si užít tohle hezký město. Tak se mějte, myslete na mě dneska úplně celý den. A zítra uvidíte Opavu a pak už snad budu zase fungovat úplně normálně, držte mi palce, aby to bylo úplně stejné jak po třetí dávce, kdy mi nic nebylo, nebylo mi špatně, měla jsem se hezky. Já už věřím prostě, že to nejhorší je ze mě venku, když jsem za půlkou, že jo. Tak jo, tak se mějte krásně.